Přátelé, my si zde zahrajeme a zaspíváme sláru o jedné šikavé ženě. Byla to horská trolka, která žila ve Švédsku, v Švédských horách. Ona. A ta zvedla jednou dnes hory a zrodila se jí v hlavě myšlenka. Myšlenka? Co to bylo? Myšlenka. Už to cítím. A zhledla z hory a najednou říká, já bych si vzala urozeného šlechtice. No, mohla by se stát krásnou panou. Nebo alespoň krásnou. A tehle se ona sešla z těch hor a teď si vyhlídla, jo, tam jede na koni sličný Hermanelík, což překladu znamená pan muž. Rozumíme si, jako to jenom naznačilo. Přátelé, a ona se k němu upla, zhledla a trolka říká. Trolka říká? No, říká trolka. Zvrneš si mě? No, ani odmrla. Proč bych to dělal? Co dám z toho ti, dám ti, mám mlýny mezi tyhle a máme. Na chci to je mlýny, pojďme, jak se jeho šklivá. Stádo bujných ožů. Ani stádo nechci, to bych dělal s takovou hrůstou. Meč. Nechci, já si tě nevezmu. Víš proč? Nechci. Ne, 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 ne,
zákazníka na plakat. Podíváme se do středověké Francie, k příkladu. Jméno plakatého básníka, Antoniona, ptá asi každý. Málo kdo má tak perfektně nadrcené jeho texty jako my. A jelikož nejsme na konci, tak se s vámi o některé to podělíme. Bude to konkrétně ta část, která z autora vypadla na dvoře Vévody Orléánského ve světlejších chvílích jeho života. Kdy zrovna nekrát nezabíjel. Zabití nebo čirou náhodou nebyl ve vyhnanství, nebo čirou náhodou, nebo zrovna nebyl ve vyhnanství. Čirou náhodou asi ne. A zatímco to zbytek odchází na to, kde doufáme a pro vás, a to tedy zahrajeme, ten úspěch každého jednoho z vás je pro nás Thank you.
milosrdný kníže, ke štěší vás má slova, jsem nestraný soudce i zastánce všech stran. Co více budu dělat, bratvat pěšáka v poli, váš François Fillon chtěl i uctívat. Znamená váš François Fillon chtěl i uctívat.